Letos poprvé se v Praze koná hudební akce s názvem Rock Leto. Na poli hudby se jedná o úplnou novinku, a tak jsme si pozvali dva z organizátorů, Fila Mataleviče a Claire Donine, aby nám tuto akci představili. Rock a Little je projekt, který vznikl, aby podpořil mladé lidi v muzice a poskytl jim zázemí a možnosti pro budoucí uplatnění na hudební scéně. První akce v rámci Rock a Little bude už tuto neděli 29. června v pražském klubu Futurum. Program začíná v 11.30 a končí před půlnocí. Co čeká návštěvníky na této akci? Mladší 18 mají vstup zdarma. Zdarma zde proběhnou pro návštěvníky také hudební workshopy. Máme připravenou i talentovou soutěž pro mladé muzikanty, které se zúčastní 16 kapel z celé republiky, přičemž jsou pro ně připraveny zajímavé ceny. Večer se pak představí profesionální kapely, a to perkuzní skupina Tam Tam Batukáda, skupina Loudost a také hudební formace Sunflower Caravan. Pro více informací jděte na náš web www.rockalittle.cz.com. Thank you, radio applause. You rock.